Dneska se mi podařilo stát se úplně tím nejrychlejším hráčem na serveru v Robloxu. No a byl jsem dokonce tak rychlej, že když jsem běžel, tak jsem vypadával z běžící dráhy. Takže pokud vás zajímá, jak se mi to podařilo, tak rozhodně video dokoukejte až do konce, no a my jdeme na to. Když jsem tady, tak jsme rychlí úplně normálně, no ale teďkon, když půjdu na tu závodní dráhu, tak můžete vidět, že jsem tak pomalej, že prostě se mi nehejbou ani nojou, že sledujte, jak extrémně pomalej jsem. Na náš cíl je prostě být co nejrychlejší a doběhnout co nejdál. No a aby jsme běhali dál a rychlejc, tak musíme takhle klikat, tím jako takhle posilujeme. Můžete vidět, že dělám nějaký dřepy, tady nahoře mi to píše, jakou mám power. Tak já teďko nafarmím takhle 30. A když teďko půjdu, tak můžete vidět, že už dokonce se mi hejbou nohy a jsem o něco rychlejší. Ale kdybych s takovouhle rychlostí šel furt dopředu, tak jako moc toho nenafarmím, jo, takže chtěl by to něco lepšího. Hele, tady máme nějaký itemy, můžeme zvedat nějaký itemy, hele, budeme tady zvedat třeba pírka, dáme si 5 pírek. Ok, když takhle zvedáme pírka, tak mi to nepřidává jako power vůbec nic, ale jsme pomalejší, aha, ale my když se takhle vezmeme nějaký itemy do ruky, tak na té dráze budeme pomalejší, ale pak na té dráze můžeme sbírat prachy, jo, tady můžete vidět ty prachy, a když já je vezmu, tak ty prachy dostanu. No a pokud budu mít ještě na sobě nějaký tenhle item, tak dostanu ten násobek podle toho, co to je za item. Hele, vezmeme tady na sebe 5 těchto traků, jo. Můžete vidět, jak je mám na sobě, tak tady budu tak pomalej, že to není ani možný, jo. Sledujte. Já reálně se ani nehejbu, ani se nehejbu, držím dvojitý V, ale vůbec se nehejbu, kámo. Tak to si dám pryč. No a máme tady nějaký free gift, tak se ho vezmeme. I prachy dokonce. A máme teď power 300 skoro a 1500 coinů díky tomu, že jsme to dostali za free. Hele, nejlevnější vajíčko stojí 2000 coinů. Tady máme trénování a když trénuju tady, tak dostávám o něco víc té síly. Takže to je dobrý, ale tak to se mi vyplatí trénovat tady, že jo, to je lepší. Tak natrénujeme třeba takhle 350, no a teďkom bychom měli být docela rychlí, ukáž, jak rychlí jsme, dokonce jsme rychlejší jak normálně, tak už jdeme se pro naše první prachy, máme tady 50 tisíc, fakt že jo, no a teďkom, když jsem vzal ty prachy, tak se mi síla vyresetovala a máme sílu 2, jo, ok, tak to by se mi asi vyplatilo otevřít vajíčko, že jo, aby jsme neměli už tady tohle basic psa, který nevím vůbec, co nám přidává, aha, tady nám taky ten pes může padnout, no tak to doufám, že nám nepadne, ok, kočka, to je trošku lepší, a ta nám přidává 2, ok, tak to ekvipneme. A teď, když kliknu, tak dostávám větší power, tak to je dobrý. Každopádně, co si tady v shopu můžeme koupit? Máme tady nějaký exkluzivní vajíčka. A já bych si jako nějaký otevřel. Tohle stojí 350 robuxů. Otevřeme si hoši. Exkluzivní emerald vajíčko v téhle miniře za 350 robuxů. Tak jo, už jsem otvírá, co nám se padne. Toxic swag cow, takže kráva nám padla. To je docela dobrý. A kolik nám to přidává? Ukáž, přidávám to 25. No, možná jsem čekal trošku lepší. A teď, když kliknu, tak sledujte hoši, kolik síly nám to přidá. Úplně jako totální bomby nám to přidává, což je úplně super. Já schválně naklikám 1000 síly, tak máme to paráda. No a vezmu si takhle třeba dvě peříčka. A jak budu rychlej s dvouma peříčkama? Ale furt jsem mega rychlej. Tak počkej, peříčka teda nechci, ty jsou už na mě asi moc lehký. Vezmeme, kámo. Vodní meloun jeden, můžu vodní meloun? No, s tím vodním melounem jsem docela pomalej. Tak hele, vezmeme si tady pizzu, to by mělo být v pohodě, že jo? Pizza bude v pohodě. OK, to je docela v pohodě. No a teďko, když pomocí té pizzy vezmu tady ty prachy, tak bychom měli dostat 4násobek, což by mělo být 200 tisíc, jestli se nemýlím, protože ta pizza nám přidává, že jo, 4násobek. Tak schválně, už vezmu prachy a fakt, že jo, přidal nám to 4násobek, takže paráda, máme teď 249 tisíc. A aby jsme mohli otevřít tohle vajíčko, tak potřebujeme 250 tisíc, takže kam, tak málo nám toho chybí. No, nevadí. Tak já tady trošku poposiluju, vrátím tu pizzu, vezmem tady jedno peříčko, no a vezmem tady ty prachy, aby jsme mohli otevřít to vajíčko za 250 000 těch prachů. Každopádně já si myslím, že čím dál dojdu, tím víc prachů tam bude, jo. Tady máme 50 tisíc, ale tam jsou další prachy, takže tam těch prachů bude ještě víc. Každopádně díky tomu peříčku jsme dostali nějaký bonus a jdeme si otevřít vajíčko za 250 tisíc a máme tam elefanta, máme tam slona a ten nám přidává kolik? Kaž? 5? Ten nám přidává 7, to je dobrý. Tak toho si vezmeme a teď za každý klik hoši dostáváme plus 35, když stojíme tady. No ale když půjdu takhle sem, tak dostáváme zase o něco víc. A tady máme nějaký OP pet, ten stojí 250. Vezmu si a já doufám, že fakt bude jako hodně OP, protože předtím, kámo, tohle vajíčko jako stojí 350 robuxů a padla nám ne to nejhorší a dává to jenom 25, to je nic moc. A ten OP5 nám dává plus 22, aha, tak to taky není moc. No nic, tak třeba power. No i když jak tak koukám jako na tu sílu, tak 4500 síly stojí 650 robuxů, to je docela hodně, kam. Máme tady nějaký pasy, jako máme tady docela hustý game pasy, ale ty já kupovat nebudu. A počkej, kámo, tady máme v limitovaných nějaký takovýhle věci, jo. Za robuxy, OK. Takže paní za free tady máme nějaký poušny, OK, já už jsem teda vzal. Aha, oni se automaticky aktivovali ty poušny hnedka, OK, OK, OK. Počkej, vezmu tu tohle auto a za každý klik máme plus cca 60. Když vezmu
vezmu tenhle trak, vezmu 5 těch traků, můžu s tím dřepovat, tak to mi dává taky plus 60 cc, no, tak to je jedno. Hele, tak půjdeme tady chvíli takhle dřepovat, já nafarmím třeba 5000 rychlosti a pak se pojďme proběhnout a doufám, kámo, že doběhneme hrozně daleko. Tak máme 5000, já zkusím teda s 5 těmahle kamionama, ale to podle mě bude strašně pomalý. No, jako jsem pomalý, ale ne zas tak moc, možná kdyby šel jenom s jedním tím kamionem. No, tak jako jsem furt hodně pomalej. No nic, hele, kamo, já jsem si sundal všechno a sledujte, jak jsme teď rychlí. A tady můžeme vzít 105 tisíc, tady je trošku dál, kolik můžeme už vzít? 200 tisíc, ty kráso, OK. Jako jsem teď fakt hodně rychle už a sledujte, tady dole vidíme, jak daleko jsem. Jsem asi druhý nejrychlejší z celého serveru, což je hodně dobrý. Počkej, kolik prachšulí budeme mít tady. Ty si asi vezmu, u nich už zastavím. Kolik to je? Prosím, ať je to milion, je to 600 tisíc, jo. Tak jako dá se, hele, vezmeme si je. A vlastně, počkej, já jsem měl ještě peříčko nebo něco. Ne, neměl. Proč mi to dalo tolik? Mě to dalo milion. A tak já se vůbec nezlobím. Můžeme se tady otevřít. Kolik stojí tohle? Vajíčko 250 tisíc, tohle stojí 10 milionů. A kvůli tomu, že jsme vzali ty prachy, tak máme zase nula té rychlosti, no. Tak bude to chtít zase jako na farmy trošku. Hele, schválně, já teďko budu klikat co nejdýl a uvidíme, kolik nafarmíme. Nafarmil jsem 100 000 rychlosti síly, vůbec nevím, jak to mám nazývat. Každopádně, hoši, budeme si to vyzkoušet. Jak rychlí budeme, hele, nejdřív si tady vezmu nějaký free věc. Hele, počkej, tady dostaneme ještě free šárka za pár sekund, tak vezmeme se ho. Jsou lepší to ty pěti, když jsme měli předtím. Jsou, kámo, WTF? Tak proč jsem kupoval ty za ty robuxy? No nic, hele, co se dá dělat? Každopádně v téhle miniře se dá i rebirtovat. Jeden rebirtel stojí 360 000, což jsem si moc neuvědomoval. Mohli jsme se párkrát rebirtnout. Reberty nám přidají, že budeme dostávat větší rychlost jako každým tím dřepem. Každopádně, já nejdřív zkusím jít takhle s 5 těmahle nákladňákama, kamouši. Kamouši, tohle s 5 nákladňákama, to je úplně to nejtěžší, co v téhle miniře můžu jít a jsem s nima docela rychlej. Hele, dáme si to teďkon s jedním nákladňákem. OK, s jedním nákladňákem jsem fakt dost rychlej a nákladňák nám dává 20 násobek, ale teďkon budeme úplně bez ničeho. A jak rychlí budeme? Pžu, sledujte, hoši. Reálně doběhneme úplně nakonec za chvilku. Už jsme za půlkou, tady máme nějakou korunku. Schválně, co se stane, když. Kamo, já jsem vypadnu z té dráhy. Já jsem vypadnu z té dráhy, jak jsem byl rychlej. Hele, mě zajímá, ale. Kamo, já jsem znova vypadl z té dráhy, WTF. Počkej, já chci doběhnout až nakonec. To si musí takhle dávat pozor, jo, abych omylem neběžel až moc rychle, jo. Tak to je hrozný. Prostě já jsem tak rychlej, hoši, že se musím dávat pozor, aby jsem běžel takhle středem a nebyl až moc rychlej. OK, pomalu, dost pomalu. A už jsme skoro u konce, že sledujte, jak blízko jsme korunce. Co dostaneme, když doběhneme až nakonec? To mě zajímá. Už to vidím, už tady je konec a na konci je, kolik to je? Kaž, já to vezmu a ne, aha, tak to byly 2 miliony a nám dodalo 6 milionů, OK, takže máme 8 milionů, já se rebirtnu a když se rebirtnu, ztratím úplně všechny prachy, jo, bohužel, když se rebirtnu, tak ztratím úplně všechny prachy, ale teď, když udělám jeden dřep, tak dostanu už 142 síly, to už je jakoby hodně, ale hodně slušný, každopádně další rebirt stojí 720 tisíc prachů, tak já se párkrát tady podřepuju, tak máme 3000 power, 3000 power taky budu docela rychlej, ne? Jo, z 3000 power jsme jako dost rychlí, ale další rebr stojí 720 tisíc, tak možná by to jako chtělo vzít nějaký pírko nebo něco takového. Čekej, já vezmu tady, vezmeme hele meloun, vezmeme meloun, ať máme 11 násobek. Já tady teda ještě udělám nějaký takhle dřepy, že jo? Tak, ať máme aspoň 5000 síly, tak paráda, máme 5000 síly, no a jak rychlí budeme? Okay, no jako jsme docela pomalí, ale když tady vezmu první prachy s tím melounem, tak dostaneme docela hodně. A myslím si, že dostaneme tolik, že by jsem se mohl znova rebirtnout, ne? Tady jako aspoň doufám. Kaško, dostanu, vezmeme to a máme 1,6 milionů a ano, dámy a pánové, můžeme se znova rebirtnout. A ty rebirty jsou fakt OP. Jako každým rebirtem pak máme o 50% víc té rychlosti, co dostávám. Takže teď, když půjdu tady dřepovat, tak už si sledujte, kolik dostávám reálně víc jak 150 za každý klik dostanu, což je úplně jako insane. Já teď schválně půjdu dřepovat a vydělávat prachy a rebirtovat, aby jsem se rebirtnul co nejvíckrát. No a aby jsme pak měli rychlost třeba milion, jo. Uvidím, kolik se mi podaří nafarmit. No a ozvu se vám s tím, až mě to nebude bavit. Dámy a pánové, farmil jsem 2 hodiny. No a podařilo se mi získat přes 500 000 poweru, nebo rychlosti. A schválně, hoši, teď konci dám všechno pryč. Equipnu si jenom úplně to nejtěžší, co tady je, a to je 5 těchto z těch kamionů. No a zkusím s tím běžet, hoši. Sledujte, jak rychlej jsem s tímhle úplně největším nákladem, který v téhle mini hře jde. Jo, každý tenhle ten náklad jak nám přidává 20 násobek. To znamená, že s těma 5 máme 100 násobek. A kdybych vzal tohle, tak mi to nedá 50 tisíc, ani 500 tisíc, ale 5 milionů coinů. Což je docela hodně. No, ale mě zajímá, jak rychle budu, když nebudu mít vůbec nic, což tak schválně. Teďko nic nemáme. Poběžím a no, možná jsem čekal, že budu jako mi trošičku rychlejší, ale řekl bych, že jsem jako dost rychlej, jo. Docela padám s tým mapy, každopádně tady máme nějaký free věc.
nějaký, počkej, opelak. Já asi teďkon si vezmu tenhle ten truck, no a pokusím se tady doběhnout s těma 5 kamionama co nejdál, aby jsme měli co nejvíc prachu a otevřeli co nejlepší vajíčko. Hele, tady už ty prachy vezmu. Reálně běžím tak 20 minut v kuse a už mě to fakt nebaví, jo. Takže tady si vypínám autorán, no a vezmu tady ty prachy. Hele, tohle by mi mělo dát, jestli dobře počítám, třeba 60 milionů nebo 600 milionů, něco z toho, kolik nám to dá schválně? 94 milionů, OK. Můžeme si tady aspoň z toho otevřít tohle vajíčko, který stojí 10 milionů. A zajímá mě, jak moc dobrý pes to padne. OK, padne nám tady elefant. A kolik nám elefant přidává? 17, tenhle se nám padnu. Padnu nám jiný. Plus 17. Jo, tak to není moc dobrý. Tak otevřeme ještě jedno. Liška, na to je 7% šance. A to je jak dobrý ukaž. Liška nám dává 26, takže to je náš nový nejlepší pet. Každopádně už stali jsme se v celý téhle miniře úplně nejlepšíma hráčema na celém serveru. Byli jsme tak rychlí, že jsme vypadávali z dráhy, takže já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Tohle je pro tohle video všechno. Dejte like, odběr a mějte se. Čus.